Kdybychom měli někomu říct, proč jít na církevku v Kroměříži, řekli bychom tohle. Mám tady kámoše, na které se těším každý den. Někdy mám pocit, že mi paní učitelka čte myšlenky, hlavně když chci opisovat. Na každého si to udělají čas, i když jsme každý jiný. Učíme se o světě, ale i o sobě. To mě baví nejvíc. Tady se nemusíš přetvařovat, beru tě takového, jaký jsi. Na církevce to není jenom škola, je to komunita, skoro jako rodina. Když paní učitelka řekne, dnes si uděláme skupinky, vím, že to bude sranda. Církevka je škola, kde i ti tiší najdou svůj hlas. Tady fakt nemusíš být Einstein, stačí, že jsi zvědavej. Cítím se tady v bezpečí a to je pro mě důležité. Na církevce ti naučí přemýšlet, což je trochu problém, když chceš mít v hlavě prázdno. Když něco nechápu, děti se mi nesmějí a paní učitelka mi to vysvětlí znovu. Církevka je škola z duší a hlavně s učiteli, kteří ti fakt fandí. Přijď se k nám podívat, možná tady právě najdeš svoje místo. Pomáháme se navzájem, i když nejsme ve stejné třídě. Když se ve škole cítíš dobře, nepočítáš minuty do zvonění. Naše škola je jako Wi-Fi. Nejlepší spojení je tam, kde jsi opravdu připojený. Církevka je škola, kde nejsi jen číslo. Jsi to ty. Nejde nám jen o známky, ale o to, abychom něco doopravdy pochopili. Baví mě, že můžeme mít sami sebou a přesto jsme tým. Není to jen škola, je to místo, kde se učíš být člověkem a to je někdy těžší než diktát. Pančeka má super schopnost. Pozná, že mi něco nejde, dřív než se přiznám. Rádi vás přivítáme osobně, protože vidět naši školu naživo je úplně jiný zážitek.